Zdravím na dalším zastavení, ve kterém budu pokračovat na téma Tikají mi biologické hodiny. A i v tomto videu vás chci předem upozornit, že pokud je pro vás rodičovství něco posvátného, a priori posvátného, tak prosím opusťte tyto stránky a věnujte se něčemu jinému, protože tohle video je určeno lidem, kteří o tom pochybují a kteří s tím třeba mají nějaké problémy nebo se těch problémů obávají. A pokud jste ti, kteří se problémů s rodičovstvím obávají, tak vám musím říct, že se obáváte právem. Pro vás je určeno toto video. Jo? V minulém vyprávění na téma Tikají mi biologické hodiny jsem mluvil o tom, že biologická potřeba se reprodukovat není z hlediska duchovního úplně nejlepším rádcem a že splnit je jednoduché, ale není tím nikterak zaručeno, že se zároveň splní i duchovní potřeba nějaké lidské blízkosti. A dneska to chci trochu rozvést. Jo. Existuje ještě jeden horší způsob z mého pohledu, horší motiv k rodičovství. A sice to je motiv takzvaný žádný. Jo? Většina lidí, a patřil jsem k ním dřív i já, prostě mají děti proto, protože je to jako normální. Dokonce ani necítí žádné tikající biologické hodiny. Prostě převzali tu společenskou sugesti, že normální je mít děti, oni prostě mají taky děti. Aniž předem jsou schopni to nějak promýšlet nebo podrobit nějaké kritice. Jo? A já vám tady nabídnu konspirační teorii svojí. Jo, konspirační teorie většinou obvinou elity, že manipulují masami. A tak já vám nabídnu svoji verzi konspirační teorie, jak elity manipulovaly masami v minulosti. Jo? Elity manipulovaly masami v minulosti tak, že potřebovali, aby masy se co nejvíc množily. Každý král potřeboval vojsko, že jo? Každý feudál potřeboval podané, každý otrokář potřeboval otroky. To znamená, lidi byli jako levná pracovní síla a proto množení bylo nějak, bych řekl, vetknuto do civilizačních postulátů jako něco a priori dobrého, jakože je, že to patří k řádnému životu, prostě oženit se a mít děti. A tento důvod považuji s prominutím za naprosto zhovadělej. Dnes, kdy už ty původní motivy těch původních elit naprosto naštěstí nejsou platné, kdy země je naprosto přelidněná, tak je evidentní, že neexistuje vůbec žádná povinnost mít děti. Jo? Není nic jako rozmnožovací povinnost. A já vám navrhuji, abyste toho využili a abyste zvážili, jestli se vám vůbec do toho chce jít. Jo? A proč to tady říkám? Protože tady se kříží dvě linie. Jedna je biologická, která není nějak problematická, prostě kdo chce mít dítě, tak si toho ploditele vždycky najde. A druhá je duchovní, kde se hraje o lidskou blízkost a o naplnění života. A tyto dvě linie jsou často naprosté mimo běžky, jo? Že mít děti absolutně neznamená automaticky naplnění života. Nabízím vám ještě jednu takovou teorii o synchronicitě. Pokud rodičovství není založeno na lidské blízkosti rodičů, na romantické lásce, na vzájemné úctě, na vzájemném porozumění, na duchovní blízkosti, pak roste pravděpodobnost, že dítě, který se z takovéhohle vztahu narodí, nebude mít s rodiči žádnou lidskou blízkost. Jo? To neznamená, že to biologicky nezafunguje. To dítě může být jako zdravý, ale roste pravděpodobnost, že bude cizí. To znamená, rodiče si nebudou rozumět nejenom se sebou navzájem, ale ani s tím dítětem a to dítě si nebude rozumět se svými rodiči. A takové dítě se potom
se svými rodiči cítí jako cizí a takové děti často spřádají takové teorie, že snad ani nejsou jako svých rodičů, že třeba jsou adoptovaní a někdo jim to neřekl, prostě cítí tu cizotu. A tohle tady v terapii probíráme prostě velice často. To znamená, já se vám pokouším naznačit, že není skutečně dnes už žádná reprodukční povinnost a že mít děti je riziko. A chci vám jenom tak touhle svojí úvahou pomoct, chci přispět k tomu, abyste to riziko zvážili, než do něho půjdete. Jo, a znovu opakuju, když ho nezvážíte, půjdete do něj a učiníte prostě nešťastnými sebe a své protějšky a své děti, tak jako my terapeuti z toho máme v podstatě biznis. Takže když to řeknu cynicky, my tím netrpíme, ale budete tím trpět vy, tak to zvažte. Není žádná hanba nemít děti. Jo? Fakt to není žádná hanba. A já vám držím palce, ať víte, do čeho jdete a ať to dopadne tak, jak chcete. A kromě toho taky hodně lásky ve všech podobách.